Pomsta. Dneska půjde v pomstě o exekutora. Na telefonu je Silva. Silvo, ahoj. Ahoj, Vládo. Ahoj, ahoj, tak povídej, hele. Vládo, prosím tě, potřeboval bych se pomstit mému bývajmu příteli. Takový přestěhovalec ze Slovenska, no, přihlásil se u mě trvalé, teď jsem ho vyhodila, no a najednou mi tady bouchali exekutoři, chtěli po mně prachy. A já prostě s tím nechtím nic společného, řekl, že přijdou zás, prostě potřebuju se mu nějak pomstit, ať si tohle to všechno vyřeší sám. To chápu, tak vydrž na telefonu, jo? Dobře, vydržím. Ano? No, ano, hele ty Antare, jako to myslíš vážně celý teďko? Kdo je tam? Kdo je tam? Hele Stano, tady brácha Silvy. Co se děje? Hele, že jsi vejce a lítáš v nějakých tvých žumpách, neznamená, že do toho zatáhneš ségru, jako. Aké vajce? No to jsi ty, jako. Já vůbec, jako, o čo jde? Jo, tak ty nevíš, jo. Jsi výborný, ty. Hele, ty socané, kvůli tobě jde po sekře nějaký exekutor, nebo co, ty varo? A komu ty hovoríš socané? Já vůbec, jako, čo je... Hele, poslouchej mě, ty vidláku. Chce po ní prachy za tebe, jasný? Ale čo ty víš, co bylo mezi nami? Jako, nevím, co se do toho staráš, to je mezi mnou a Silvou. Cože? Slyším dobře, co jsi to řekl? Tak to snad moje ségra, ne, ty varo? To ty počul dobré. Jo, aha. Ale tak hele, snad je plnoletá, ne? Tak ty jo, výborně, poslouchej mě, je to moje ségra, vždycky se o ní budu starat. Ale ty dostaneš do takovýhle žumpy a ať se prostě ona stará, jako ty, nebo co, jako? No ale za tu dobu, co jsme byli spolu, tak ty se o ní nestará, jen protože teda se jako o ní staráš. Co? Hele, já tě mám už plný zuby, poslouchej mě. Ty dostaneš do takový žumpy a chceš, ať se stará sama, nebo co? Je to moje segra, já se o ní budu starat. Jaký jako... žumpy, prosím tě. Ty kdyby si věděl, koliko já jsem do něj naspal prachou a co mám jako teda z toho, já to od něj nechcem naspět a co chce jako ona ode mě. Cože? Ty ti všechno kupovala ona, hadry, jídlo a tak dále, jako... Co mi ona kupovala, jako já nevím, co ti to ona jako rozprávala, protože jako do nás mě šer. To je mezi mnou a Silvou a ty nemáš čo mezi nás pchat svoju pr... Pomsta je sladká. Cože, ty seš fakt neskutečný šmejt. To si ty Silvo. A kdo jiný, Stano? Ty si myslíš, že ty dluhy za tebe budu platit já? Ale jaké dluhy, co to jako furt bydá milice jako na mě? Teď jsem tady měla exekutory, chtěli mi zahlavit nábytek. Ty si myslíš, že máš tady trvalý bydliště, že já budu za tebe veškerý dluhy platit? Ale prosím tě, tak nevím, co se vám robíš takovou chudinku jako hned. Veď já jsem toho do těba nacpal dost, ne? Snad nemáš ten pocit. Cože? Co ty si do mě nacpal? I já jsem tě tady celou dobu živila, kdo ti kupoval chlap a hadry? Ty jsi má živila, jo, tak to je teda novinka úplná. Jaká novinka? Ty jsi se válel doma na podpoře a já tady musela všechno za tebe platit. Ale dobré, věděl jsem si tu práci jako hledal. A protože mě nedostal tak, jako co mám robit. A když jsi hledal, to bys si musel zvednout tu svoji gauče a odejít od televize. Víš čo? Právě kvůli týmto blbým kecom jsem se s tebou rozišel a jsem teda s tomu rád. No tak jsi rád, to já jsem teda ještě radši. A upozorňuj tě, odhlas si to trvalý bydliště v okaz, nebo se spolu vyřešíme jinak. Policajt určitě bude zajímat, odkud máš to tvoje auto. Tak čo to tam já zkoušáš? A řeknu jim, že je kradený. A co? Už si to konečně pochopil a odhlásí se odsaz? Víš čo, já urobím všetko, abych tam už nikdy v životě nemusel vidět. Tak to já jsem taky šťastná, že se to konečně zbavím. Ty hajkleren, takovouhle svi*** už jsem dlouho nepoznal. To je úroveň teda, to je flandra. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká. To, že jste kurvy, každý to o vás ví. Důležité, že malo vlnek je škarevý. A jste povrchné a vypatlané. Nenávidím ty zlatokopky vyjebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez jeho si úplná piča, nič není tvoje. Bez jeho peňazí by si ho nechcela. Aby si zdechla do rana, aby si vedela. Yeah.